Všichni s láskou pečujeme o naši zahradu, ale taky všichni doufáme, že ji ochráníme od různých škůdců, kteří by se na ní mohli pošmáknout. O jedné takové potvůrce si dneska povíme. To je lalokonosec. Ten může v zahradě napáchat opravdu velké škody, ale my si povíme, jak na něj vyzrát. Zuzko, jak poznám, že mám na zahradě lalokonosce? Lalokonosce poznáte tak, že najdete v zahradě rododendron, ano. Třeba, nebo azálku, bobkovišeň a jsou listy poškozené žírem. Jsou tady vykousané otvory, listy jak cedník a rostliny začínají chřadnout. Mm-hmm. Jo, takže... Že musí opravdu to... chodit po zahradě a kontrolovat, ano. Jak na tom ty rostliny jsou. Přesně tak. Protože to, že máme poškozené žírem, to znamená, že ten brouk už někam nalítl. Mm-hmm. Ale my toho brouka nevidíme. Brouci vylezají v noci, museli bychom chodit s baterkou, sbírat na noční. Je. Jo, jasně. Sbírat je a likvidovat. Protože přes den oni jsou schovaní někde v tmavých místech, vlhkých místech, nevidíme je. Tím, že tam toho brouka už máme, tak je několik samozřejmě vývojových stádií. Mm-hmm. Ten brouček, samička, naklade vajíčka, když je teplota nad 27 stupňů, tak začíná klást. A vývojový cyklus probíhá v půdě. Mm-hmm. Takže od vajíčka až po toho brouka to může trvat i rok. Ten brouk z vajíčka prochází několika larválními stádii až do kukly a pak následně vylétá už brouček, který dál pokračuje v tom svém boji s rododendrony, ano. A bobkovišněmi. Většinou ho vyhrává teda? Ano, většinou ho vyhrává, ale ty larvy poškozují právě kořenový systém rostliny. No a jak teda můžeme proti němu bojovat? Jak s ním zatočit? Co se týká té nadzemní části, tam je důležité používat insekticidy. Ideální jsou systémové insekticidy, které prostě zafungují, když postříkám list, tak ta rostlina naseje účinnou látku, rozvádí ji po rostlině. Takže ten brouček v noci, když si kousne, tak si pozře i účinnou látku, která ho likviduje. Tím významně omezíme to, aby ten brouk škodil žírem. Můžeme samozřejmě broučky sbírat. Jo, můžeme použít třeba vlhké prkno, které se dává někde k rostlinám, oni přes den se pod něj schovají. Jsou samozřejmě i parazitické hlístice, parazitoidi, kteří jsou jak na létajícího brouka, tak jsou i na ta larvální stádia. Co se týká těch larviček, my musíme začít už na jaře, protože v půdě se začínají vyskytovat přezimující stádia larev toho lalokonosce. A opět, pro půdu používáme parazitoidy. Parazitické hlístice, tyto můžeme aplikovat na sucho nebo i jako mokrou cestou, ale aplikujeme to do půdy, zapravíme, vydatně zalijeme tak, aby oni se mohli pohybovat a oni si v podstatě vyhledávají právě ty larvičky. Do těch většinou nasadí určitou formu nemoci, bakterie nějakou, která je likviduje a zároveň se v této larvě dál množí hlístice a dál cíleně vyhledávají pak další. Takže ten životní cyklus hlístice funguje opravdu v součinnosti s tou larvou. Nicméně ti parazitoidi fungují pak i na další typy larev, které se vyskytují v půdě. Jako takže nejenom na lalokonosce. Nejenom na lalokonosce, ale můžeme tím ochránit před vrtulí třešňovou, jo, před různými třásněnkami, před smutnicemi a podobně. Tak. Ale je dobré, oddechli jsme si všichni, ano. Že lze s nimi bojovat. Děkujeme, Zuzko.